Tak to jsem zvědavej, bo. Stejně se to nepodaří, to jasný. To jde jenom tam. Počkej, počkej. Pokud vím. Ale to půjde tady. Nic vystřelej na autě, no. No, to by na autě to bylo dobrý, no. To je super. No, skoro. No, takhle skákej a zůstaň na tém místě. No, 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 no! Pooo! Ještě jsi zažval, ne? Jak žval? Je to dobrý, vole, jsem držel totiž... Já jsem místo Včka držel k Včku. Ale jsi to řekl. Jo. Prý, prý, pojď. Čekujeme znova. Počkej, já jsem... Skákej, ale... Jsi nabalený nebo jak na cesty. No, no, no! Jak jsi tam svalil, ne? Ty vole. Teď já to zkusím. Ale pak jdeš další kolo ty a ti to jasný. Jak to? Tak ty jsi ještě nebyl. Pojďme sem radši, tady je to lepší. Sem pojďme. Tam se mi to nezdá. Na druhou stranu. Já tě chci střelit. Ne. Já tě chci střelit tam na ten balkon. Tak zkusme to. Já se natočím. Už mám málo. Střeliva už. Kolik máš? To dáme. 6. No. No, nevypadá. 5. 4. Což máš na tom sloupu, musíš jít víc na ten kraj. Já vím, jak se to dělá. Tak jdeme ještě agresivně. Já už mám to bylo. Ty vole, to by to celou řiťou prolítá. No super, no paráda. Měj se, no to prdele. Já taky. I believe I can fly. No tak to je super. Já ti půjdu nový balíček, počkej tady. Já vás nabalím na cesty. Jsi chtěl rozstřelit? Na ber ho. Proč tím házal furt na zem? Proč tím házal furt na zem? Tak jo. No chytaj, Kubíku. Chytáš? No t- No pojď sem. Kdo první? Já jdu. Pojď. Oba zaraz. No oba zaraz, vole. Co to bylo? Já si ho tak explozivní ren. Pojď skákej. Jsem letěl jak Superman, vole. Já jsem tě neviděl, ale kam letěl se. Já jsem právě letěl úplně, já jsem letěl úplně rovně, díky divě, kde jsem chcípl. Právě. Hned vedle tebe. Sakra. No, narovnej se. No a skákaj. Hlavně neumírej. No, do prdele. Všude hoří, ale... Co to je? Asi restart, co? Návrh neodhlasován. Černou do vohně. Až já vám podpálím bota. Ty, já jsem zůstal, vole, Rambo. Ty vole. No, pojďme. I am ready. Zaraz, Kubo, pojď. Zaraz, kdo si tím může, že? Počkej, skáčte zároveň, ale. Musíme zároveň skákat. Pojď, 3, 2, 1, mezerní. To ještě není. Počkej. No. Jak tam stojíš a rozsadem mě to vykryto, víš? Jo, no tak spolu z nich prdeli. Ty nás spadneš. Spadneš asi, no.
Dosana. To je kryp. No to mám ruku, vole. Já se to podaří teď. Já tomu věřím to prostě. To nekonečná, ještě dá. No jasný, no. Kuba! Kuba, půjde ti první, já mu věřím. To mě to bys nelítá, ty granáty. Teď je to úplně špatně, a ty skáčeš úplně blbě. Jo, teďka to půjde. No. Rozskáčeš úplně někde jinde. Ale si mě zvedá, to je dobrý, vole. Ty vole. No. Ale jsem živej. No pojď skákat znova. Králičku. No a jedu. No! To mě to vystřelilo, za nejsem tady čekal. Musíš čekat. No jdem. Ty vole, na? Bože. Musíš se snědat kdyby tam trochu, kde máš zbraně? Nemáš. Nevadí. No jasný, tak dobře. Já ti věřím, no. Těsně? Já tě pustím, ano. A jeď ho. Super. Děva už ho tam střel. To se nechce. To bylo co zase. Už jste to z druhého zábradlí. No, tak to bod... To jako někomu napadlo, jsem dostat nahoru a... Pak tam hodit rekord tady v té hře. Já tady mám 11 minut, no. Byl jsem tam a tady 12. Jakože tam stál nahoře a někdo se tě nedostal. Já mi se to podařilo, no. Někdo to mají hodinu. Tak to asi tam byl nahoře, no. No, že jo. Parada 3 náboje, tak to je fakt super. Teďka. Jo, teďka to, co by tam mělo jít. Super, dostřílili jsme. Zaskákej. Tak. Málem. Málem. Nech to tam mačka, ne, úplně, já to úplně slyším. To je boj, to je na ten sloup, já tam tak nejde. To nepůjde tady. No super. Víš, tam je jaký blbec. Teď odtud jsem se dostal na ten balkon. Aspoň. Tak zkusíme to, tak skákej. To je pro mě náhoda, když se někam dostaneš. No tak, to je hlavně o štěstí, no. Chci tam dostat, ooooou! Ty musíš mít namířeno asi, že? Já jsem mířil právě. Jdem. Hej ho, trpaslíci jdou. A je tonik, bílé košily. Tak jdem, skákej. Tak se dívej kam chceš, smrti do očí přímo. Jo. Díváš se? Dívám. Kam se díváš? Na tu zeď, počkej. Na tu zeď tam neskočíš, musíš zvedat do oka nahoru. No tam. No, ty. Tak to nefunguje. Já tě zkusím nefilmu tak ty jako kopečka, ninja nějaký. To asi nepůjde, ale. No, taky umřu. Tak skákej. Ups, si dej si. Hej, ale fakt na první, no. Tak konec dneska nebo ještě. To ti. Tak jdem. Ty máš šanci, jestli zachytneš na tom druhým, no. Ty vole. No. To je vole.
Ale skoro se schytil ten balkon druhý nahoře. To je mor, toto. Pojď teď ty. Ale zkus se tam udržet, když tak. Teďka skáčeš dobře. Ne, skáčeš dobře, v klidu. No, a takhle skákej furt. Mě bolí už palec, chudák. Palec. To si vystřel. Trošku víc ke mně. Jseš moc prostředku, vole, tady tyče. No, mám pojď. Musíš jakoby třepat už. Kde seš? Jsem byl na třepaně. No takhle ustaň a skákej. No, takhle. No. Jo, teďka. Teď to málo chytlo. Málo to chytlo. A už ti otvá. Co je? Double kill. Double kill, já jsem ho neměl taky. Kde jsi skončil, ty vole? Pod balkonem. Pod tebou jsem někde. Na druhé straně. Já už jsem nachystaný, no. A, explozivní. Jseš na středu, aby tě neodpadl. Musíš jít skoro na mě. Kam střílíš normálně, jakoby? No, tam. Vlastně na hlavu měřím, jak kdyby, no na prdel. Já se potím, ty vole, víš, úplně. To. Máš to nějak načasovaný, když skočíš, nebo to je úplně jedno? Tak musí být ve vzduchu, no asi. Až bude ve vzduchu. Teďko jsi tam byl nějaké dvě vteřiny ve vzduchu. Já tam byl i tři někdy, víš. To je nějaký jeblý, vole. No! Do pytle! Já jsem si říkal, já jsem tam měl blbě skalibrovaný ten granátomet. A tady leží normálně. Tak skákej. Teď se najít to speciální místo, kam musíš trefit. Před? No skákej. No jestli tam zabije ten zájem ještě. No? Počkej, tohle. Kdy podobně, ty vole, na! Aha. Oh shit. Oh, vidím světlo, vidím bílý světlo. Už jak na to. Jak na to. No! Už jim jak na to. No a jedem. Jak mám být přesně postavený, počkej. Jako si. Musíš být se nevíc na kraji. Mě to sundává z toho auta, kdyby na zem dolů. Jo. Ještě dvakrát. Ty pičo. Tak mě defibni. No, jedem. Málem. Počkat, se seřídím. Připravit, pozor. Teď. No, ty vole, skoro ale. Musíš jen načasovat totiž. A musíš to vystřelit, jak půjdu nahoru. Jak půjdu dolů, tak už je to zbytečný. Musíš Teď načasovat. Já to časuju, já teď přirážím k tyči. Počkej, chceš ji posunout? To nepůjde, ty ti zabiju takto maximálně. Tak kam šel Rose? Teďko málem, nevím kam šel.
Na kýble. No! Jo! Ne! Škoda.